Takže čau ahoj u dalšího videa a dneska zkusíme populární souboj na strach. Nacházíme se na pískovně, kterou jsme vybrali záměrně, protože je tady dobrá viditelnost pod vodou a zkoušíme chytat v mělčí vodě asi 160 cm pod vodou. Pro náš test tady máme boilies, nazveme ho vzorkem A, který se dá koupit v cenové relaci do 90 Kč za kilo. A vzorek B, který stojí do 350 Kč za kilo. Obě dvě je určený na rychlý chytání. Udělali jsme dvě úplně stejné montáže, které se mě tady osvědčily. Ke každé montáži přihodíme 15 celých kuliček a 10 půlených. Přidáme PVA pytlík s nadrceným boilí a to z 5 kuliček a uvidíme, jestli kapry přilákáme. Příchuť je totožná a to jahoda. Náš způsob tohoto testu bude spočívat v tom, že obě dvě montáže tam zkusíme nechat 60 minut a uvidíme, jestli vůbec něco chytneme. Naše místo, kam budeme montáž pokládat, je asi přibližně půl metru od sebe a nebudeme prokrmovat žádnou kukuřicí ani partiklem. Aby toho nebylo málo, co můžeme hodnotit, tak můžeme hodnotit i to, na který boilies, u kterého boilies se bude ta ryba díl zdržovat, který bude žrát a na který přijde záběr. Jak jsme říkali, kuličky necháme tam přesně 60 minut. Máme u toho i kameru, takže můžeme se pak podívat, jaká montáž byla úspěšnější, jestli vůbec nějaká. My už teda víme, jak to dopadlo, ale ještě se chcem podívat na ty záběry, jestli vůbec nějaký kapr se tam objevil. Pro vaši informaci, žádnýho jsme nechytili, neměli jsme ani pípanec, takže uvidíme. No. Takže jdem stříhnout ty videa z té podvodní kamery, jak to vypadá. Jediný, co nám tam bojili žralo, tak byly kachny jako na tuty. No. Bohužel kapra jsme nechytli, ale uvidíme, co bude na těch podvodních záběrech, takže já se s váma loučím. Mějte se fajn.